Vítejte u vysílání Vyškovského magazínu. V tomto vydání uvidíte nová koalice, přemístění nákladového nádraží a zdvoukolejnění trati Brno-Přerov, odhalení pamětní desky letce Firšty, olympiáda školek na letním poli, taneční soutěž Dance Cup 2018 a na závěr historie rekonstrukce budovy nádražní 4, 10. díl. Komunální volby ve Vyškově přinesly novou koalici. Přestože je vyhrála sociální demokracie z více jak 21% hlasů, tak oslabila o 3 mandáty do 27 členného zastupitelstva a voliči tak dali mandátů 6. Na druhé místo a 4 mandáty vyzvedli voliči hnutí ANO a třetí místo obsadila ODS také se 4 mandáty, což je o 100% víc než v posledním volebním období. Ostatní strany a sdružení pobrali po 3 mandátech a jeden vyzbyl i na SPD. Do zastupitelstva se tedy dostali všechny subjekty, které kandidovali. Bylo tedy od počátku jasné, že vyjednávání nebudou jednoduchá, i když se všeobecně očekávalo, že stávající koalice ČSSD, ODS, KDU a VPM vydrží. I hned po skončení sčítání hlasů ve Vyškově započala jednání, která již v neděli odpoledne přinesla vznik nové koalice ODS, Hnutí ANO, KDU-ČSL, Náš Vyškov a Volba pro město s podporou Starostů a nezávislých. Sociální demokracie tak odchází po mnoha letech do opozice spolu s KSČM a SPD. Mohu říci, že na každém počátku našeho jednání bylo seriózné slušné jednání ke všem partnerům, kteří vstoupili do zastupitelstva. Víte, že samozřejmě nejsme schopni jednat s Komunistickou stranou Čech a Moravy. Neříkám, že osobně, lidsky určitě ano, ale v žádném případě ne politicky. To víte, že nám zakazují stanovy Občanské demokratické strany a při stávající koalici byl nám nabídnuta pouze koalice ve spolupráci s KSČM a s Okamurovci a to je pro Občanskou demokratickou stranu nepřípustné. Já bych tady chtěl poděkovat nově vzniklé koalici, že tito partneři se zachovali velice slušně a korektně k nám a nabídli nám projekt, který je pro nás zajímavý a to je slušnější, otevřenější město pro Vyškov. My jsme našli hlavně shodu v retorice, ve fungování, v komunikaci úřadu s občanem a tak dále. A toto je základní, co chceme prosazovat. To se začne měnit hned v brzkých hodinách po zvolení. Věřím tomu, že k lepšímu a to, co víte, tak když se podíváte do našeho programu, tak si myslím, že nějaký 70% všech programů se podaří zakomponovat a zrealizovat. Voliči rozdali nějakým způsobem karty a každý politik se musí snažit získat nějakou většinu pro svůj projekt, který nějakou formou bude pokračovat. Já opět zde mohl zopakovat, že pokud mě někdo nutí ke spolupráci s KSČM, já ji musím odmítnout. Věřím tomu, že budeme tým perfektních lidí, kteří mají řadu styčných bodů v našich programech a věřím tomu, že naše společná práce půjde k rozvoji města a pro blaho všech občanů. Pro mě je nejdůležitější priorita, kterou jsme si určili i v rámci koalice a to je komunikace s občany. Já, protože budu mít na starosti mimo jiné i komunikaci s osadními výbory, tak to bude pro mě priorita a chci ji zabezpečit takovým způsobem, že opravdu budu za osadními výbory chodit, budu komunikovat s lidmi, vyslyším jejich názory a budu se snažit být k ním co nejvstřícnější a pomáhat jim řešit jejich problémy. V první řadě bych řekl, že jsem se nepřipravoval na žádnou funkci uvolněného zastupitele. My jsme sestavovali kandidátku tak, abychom dali veřejnosti jasně najevo, že si přejeme změnu. Tedy náš lídr byl Richard Čimáček. Bohužel voliči rozhodli, takže Richard Čimáček se nedostal. Nedostali jsme takový počet mandátů a vznikla zde potřeba zvolit si ze svého středu člověka, který by zastupoval KDU-ČSL zde na radnici. Pro mě je to takové trošku jako takový návrat jakoby do podobných vod. Pravděpodobně ta agenda, kterou bych měl vykonávat, bude velmi podobná nebo téměř stejná, jako když jsem zde odcházel od před 6 lety. Ale jako zastupitel městský i ten krajský, tak jsem s radnicí udržoval kontakty, zajímal mě pořád život ve městě, v jednotlivých spolcích a tak dále, takže já doufám, že akorát teď se tomu budu moci věnovat ještě více. Myslím si, že to bude koalice vstřícná a já, co se týká mě, tak mám přiděleno životní prostředí a kulturu a to jsou takové oblasti, kterými se rád zabývám už díky tomu, že dlouhodobě jsem působil v zoologické zahradě, takže myslím, že koalice fungovat bude, vstřícnost lidem by měla být a bude, takže doufám, že Vyškov se bude dál rozvíjet a rozkvětat ke spokojenosti všech občanů. Říká se, že změna je vždycky zdravá. A jestli bude skutečně zdravá, to teprve ukáže čas. My jsme úplně nový subjekt, vlastně
kandidovali jsme poprvé a hned na poprvé jsme se dostali do rady, tak což považujeme za velký úspěch. A i když máme v uvozovkách jenom místo v radě, tak předpokládám, že budeme velmi slyšet. Viděla jsem průnik v našich programech, máme tam spoustu společných bodů, který si myslím, že bude o to snadnější potom prosadit. My bychom chtěli začít tím nejjednodušším, samozřejmě to je údržba města, čistota města, údržba zeleně a tak dále, to, co je tady zanedbané. Myslím si, že ta údržba momentálně není úplně v pořádku, že se v tomhle směru dá udělat mnohem víc. Podstatou usnesení, které na svém posledním zasedání vzali na vědomí vyškovští zastupitelé a které se týká vlakového nádraží ve Vyškově, se stalo přemístění nákladového nádraží ze zastavěného území města na jiné místo kvůli modernizaci železniční tratě Brno-Přerov. Modernizace železniční tratě Brno-Přerov je žhavé téma a znamená velké změny života ve městě. V podstatě v posledních měsících probíhají intenzivní jednání mezi městem a státní železniční dopravní cestou a SUDOPem jako projektantem SŽDC. A samozřejmě ty jednání se týkají zdvojkolejnění trasy vlastně Brno-Přerov, která vede logicky přes Vyškov. Jednání jsou intenzivní, nejsou úplně jednoduchá, nicméně jsme se na, řekněme, 90% věcí zhodli a měli by se objevit v té projektové dokumentaci až na jeden bod, a ten je z našeho pohledu opravdu neuralgický, a to je nákladové nádraží, které je součástí teda toho našeho nádraží ve středu města. My se domníváme, že tohleto nádraží by mělo být překladové vymístěno, protože samozřejmě už neodpovídá jaksi požadavkům doby, je tam problém infrastrukturní, to znamená příjezdy, a samozřejmě to znepříjemňuje život i té okolní zástavby, jak hlučností, tak prašností. Navíc v rámci toho zdvojkolejnění, kde měly být různé vlečky a podobně, tak jsme se dozvěděli, že to bude zrušeno, a máme obavu, že vlastně široko daleko na té trati Brno-Přerov v podstatě žádné jiné překladiště nebo nákladové nádraží nebude, a tím pádem by se i zintenzivnila ta činnost na tomto nádraží. Proto v podstatě jsme přistoupili k tomu, že jsme oprášili usnesení zastupitelstva z roku 2008, kdy zastupitelstvo žádá státní železniční dopravní cestu a České dráhy o vymístění tohoto nádraží mimo střed Vyškov a mimo Vyškov. Reakce od státních železničních dopravních cest do této doby byly odmítavé, proto zastupitelé přistoupili k tomuto nejnovějšímu usnesení. Aby ta váha toho jednání byla maximální, proto jsme přijali to usnesení zastupitelstva. Je samozřejmě něco jiného, když tam budu jednat já jako starosta nebo jako vedení, a je něco jiného, když se usnese zastupitelstvo. Proto jsme to přijali a já pevně věřím, že to ta tíha toho té proklamace směrem k státní železniční dopravní cestě nám bude nápomocna při tom dalším jednání. Ty jednání skutečně teď nabírají obrátky. Podle těch našich informací by se projektová dokumentace měla odevzdávat někdy do konce letošního roku a ta část, která se týká nás, Vyškova, by se měla začít realizovat zhruba za 3-4 roky. To jsou jakoby nejčistější informace a je otázka samozřejmě, jestli budou naplněny, ale všechno ukazuje, že opravdu ano. Na výsledek jednání si tedy obyvatelé ještě chvíli počkají. V každém případě můžeme být rádi, že v našem zájmu za nás město pohlíží dál do budoucna. V Opatovicích proběhlo slavnostní odhalení pamětní desky válečného pilota Bohumíra Fišta, vyznamenaného nejen tehdejším prezidentem Benešem, ale i Brity. Pamětní deska je umístěna u pomníku padlým z první světové války. Myslím si, že ten pomník sem samozřejmě patří a já jsem rád, že se jej i díky muzejnímu spolku, díky osadnímu výboru a samozřejmě i díky městu Vyškovu podařilo takhle krásně zrealizovat. My se snažíme nějakým způsobem v rámci projektu, který nazýváme Stopy zapomenutých, obnovovat v historii regionu, respektive Vyškova, lidi, kteří nějakým způsobem
ve své době byli zajímaví, důležití, něčím přispěli. Začali jsme tehdy obnoveným hrobem Vladimíra Wildmana, což byl mladý kluk pilot, který zahynul v 26. roce při havárii v Prostějově. Pokračovali jsme potom vlastně už skoro zaniklým hrobem Lea Andeleho, což byl špičkový pilot, který lítal napřed jako u bombardovací perutě. Posledním počinem muzejního spolku Vyškov je pomník dalšího letce, stíhače sloužícího v RAF, rodáka z Opatovic Bohumíra Fišta. Jehož deska je k vidění na návsi právě v Opatovicích. Myslíme si, že je to člověk, který v tom Vyškově už taky je trošku zapomenutý, nebo nepřipomíná se, je sice třeba na webové stránce vzpomenuté města, ale jako žádná další připomínka už ve městě neexistovala. Proto jsme si řekli, že budeme pokračovat tady v té tradici a připravili jsme tu pamětní desku, která ho má v těch Opatovicích připomín. Takže si myslím, že místo je správné a proto i jako pro rodáka je to opravdu důstojné místo pamětní desky. Já si myslím, že i v kontextu doby, ve které žijeme, je důležité si připomínat lidi, kteří bojovali ve druhé světové válce, nasadili své životy a v podstatě i potom ten život díky tomu bohužel neměli jednoduchý. Letci Fištovi se dostalo poctýž v roce 2015, kdy byla slavnostně odhalena jeho první deska v Letči nad Sázavou. Na odhalení pamětní desky dorazili nejen zástupci armády a vedení města, ale i příbuzní. No, já jsem velice potěšený, protože s odstupem doby uznávám, že tyto lidé, jako byl můj otec, si zasluhují uznání, pokud ho neměli za svého života, tak aspoň teď, když už je tomu doba nakloněná. A tím, že jsme odhalili vlastně už druhou desku jeho, tak je to taková významná záležitost nejen v místě, kde teda zemřel, ale i v místě tady, kde se narodil. Samozřejmě úplně ideální by bylo, kdyby se toho mohl dočkat za svého života. Bohužel otec zemřel v roce 78, což v té době nebylo nakloněno k tomu oceňovat tyto hrdiny, tak aspoň teď, i když to mohlo být možná dřív než 25 let po revoluci. Jeden ze dvou mých synů si udělal pilotní průkaz čerstvě letošním roce a dělal ho v Jihlavě, takže když jsme řekli, že sem pojedeme, tak on navrhnul, že nás sem doveze letadlem. Takže jsme přiletěli Cessnou jako symbolicky na památku letce, tak letecky. Letos už šestý ročník atletické olympiády mateřských škol probíhal tradičně na mateřské škole při základní škole Letní pole. Děti plnili v kolektivech různé pohybové disciplíny a přitom měli možnost projít se po celé škole. Tak je to sportovní soutěžení družstev dětí z mateřských škol, přeskoky, běhy, štafeta, prostě hýbání se. V současné době víme, že děti se málo hýbají, tak se snažíme nějakým způsobem děti trošičku motivovat. Snažíme se vlastně udělat nějaké takové zábavné klání školek, které se v mnoha případech nemají možnost setkat. No a v neposlední řadě snažíme se také prezentovat školu. Škola je vždy připravena na suchou i mokrou variantu soutěží a tak si s počasím nelámala hlavu. První tři ročníky jsme si pochvalovali, jak nám krásně vychází počasí. Soutěžili jsme ve sportovním areálu, venkovním sportovním areálu. No a poslední tři roky už bohužel počasí nevyšlo a tudíž jsme se museli přesunout do vnitřních prostor školy. No ale protože máme poměrně rozsáhlý sportovní areály uvnitř, dvě tělocvičný baletní sál, tak se to dá zvládnout i vevnitř. Ale nicméně v těch venkovních prostorách by to mělo trošku jinou atmosféru. Všichni dostanou medaili, protože to si myslím, že je pro děti takové to hlavní, aby každý měl na krku nějakou medaili. No a potom nějaké upomínkové předměty, prostě už drobnosti, tak zase, aby si každý něco odnesl, když už teda soutěžil, tak aby vlastně měl něco v ruce, když odchází. Podobně jako loni se olympiády zúčastnilo 9 mateřských škol, jak z Vyškova, tak i přilehlé. Samozřejmě nepřihlásí se všichni, v letošním roce bylo přihlášených 10 školek, kvůli nemocem nakonec jedna školka odmítla nebo odřekla, takže máme účast 9 školek, což je stejně nejvíc. A asi takovou nejlepší odezvou potom je pochvala a to, že následující rok přijdou znovu. A jsou tady školky skutečně, které všech 6 ročníků absolvovali a myslím si, že kdyby nebyli spokojeni, tak by nepřišli. Ve vojenském společenském sále se uskutečnil již 25. ročník taneční soutěže ve sportovním tanci Dance Cup 2018.
Tancují se tady všechny kategorie, dá se říct, věkové, od dětí od 8 let až po dospělé taneční páry a výkonnostně je to od začínajících tanečních párů až po třídu B, to je, dá se říct, třetí nejvyšší třída, protože vyšší kategorie, tak na to je potřeba už výběrové řízení na třídu A nebo třídu mezinárodní nebo taneční ligu, tak na to už pořádá Český svaz tanečního sportu výběrová řízení a my bohužel nemáme kapacitně takový sál, abychom vůbec mohli o ta výběrová řízení požádat. Dříve těmto potřebám vyhovoval například posádkový dům armády, který už bohužel v současné době není v držení ministerstva obrany. Z důvodu nemožnosti využít drnovický sál byla nejen soutěž, ale i ostatní aktivity školy přesunuty právě do dědických kasáren. Všechny tyto aktivity, když se takto dělají, tak se improvizuje, protože žádný kulturní dům není přímo nachystán na klasickou sportovní taneční soutěž. Organizátor musí vždy připravit přísálí, šatny a veškeré taneční zázemí pro taneční páry. A hlavně taneční sál, aby byl přizpůsoben opravdu jenom tomu tanečnímu výkonu, aby tam mohli lidi dobře sednout a víceméně vidět to, co nám dnes taneční páry předvádějí. Ty juniorské taneční páry mají možnost se srovnávat i na těch menších tanečních soutěžích, nejenom v konkurenci všech tanečních párů, protože i pro ně je to postupová záležitost, že i tyto páry chtějí postoupit do vyšších tříd, takže tyto soutěže jsou pro ně víceméně určené. Zvítězil taneční pár Filip Kapitán Jolana Vejrostová. Je to spojený taneční pár, kde Filip tančil původně za Gradaci Kroměříž, Jolanka tančí za náš taneční klub H plus Elviškov. My jsme tento pár spojili a víceméně tento pár střídavě hostuje v našem klubu nebo v tanečním klubu Gradace Kroměříž. To nám víceméně pravidla Českého svazu tanečního sportu takto umožňují, takže to využíváme, protože jak ty páry postupují výkonnostně, tak my samozřejmě potřebujeme hledat stejné typy mladých lidí, kteří spolu budou dobře vycházet, budou spolu dobře vypadat, dokážou spolu i výkonnostně růst. A to se samozřejmě věkem děti mění. To není jenom o děvčátkách, jak někdo říká, že jenom děvčátka mohou tancovat. To zdaleka není pravda. I kluci malí mohou tancovat, mohou se vyvíjet. Tancování je o té komunikaci, jeho růstu, výchově a tak dále. A myslím si, že tomu máme co říct, abychom jim pomohli těm dětem se posunou dál. Takže v tomto směru řekl bych, že by to mohlo být lepší ve Vyškově, co se týká tancujícího města, ale my si opravdu nestěžujeme. My jsme spokojeni s tím, co máme, že můžeme dát tu příležitost těm, kteří opravdu chtějí se tímto bavit, protože nebaví se jenom děti. Máme hodně dospělých tanečních párů, které u nás celoročně tančí a opravdu se tím baví a žijí tím a vědí, že když mají jednu hodinu týdně, je to v pondělí večer, tak celý rok pondělí večer mají vyčleněné jenom pro tu jednu hodinu, kde společně v páru přijdou a prostě žijí trošinku jiný život. Dělat průvodce podňáči, já určitě těch 120 lidí zvaných nestíhnu oslovit. Veřejnost prosím, aby přišla zítra na prohlídku na den otevřených dveří a zvané hosty zvu do knihovny. Přijde každý do haly služeb a z haly služeb, se mu poskytnou základní informace. Tak se stane přece. To je jako pane, ty budeš pracovat. To je jako voda, pak. To je jako spodní voda, hladina spodní vody, no? Poschodí je volný výběr a internet pro veřejnost. My do něho projdeme.
Hrabal, úryvek z knihy Proluky. A signál první knížečky mému muži nepřicházel a nepřicházel. Už ani nepil. Jen v noci vykřikoval, že skočí z okna, že se nechá přejet vlakem. A tak druhý den, když jsem měla volno, tak jsem se oblékla do těch mých parádních šatečků, obula červené botičky s vysokými šteklíčky, vzala jsem si deštníček a vydala jsem se do nakladatelství. A jiný Bedřich, to byl pitomec, ani se mi o něm nechce vypravovat a taky nebudu. Není třeba, kam člověk přijde, všude jsou samí pitomci. Tak na čo nich ještě vyprávět, nakonec by si mohli myslet, že jsou zajímaví. To tak. Náměstí, ale to jediné město v republice, kde z náměstí můžete sledovat, či je ruch na dálnici. Vážené dámy, vážení pánové, kdybyste mohli kousíček blíže, já bych rád, prosím vás, pozvedl Číši, a všichni doufám, že Číši máte taky, na to, aby tato budova sloužila po mnoha léta v naší veřejnosti, aby zde byli spokojeni se službami a knihovny a samozřejmě i základní městské školy. A chtěl bych ještě jenom poděkovat firmě Skanska samozřejmě, která tuto stavbu zrealizovala, a doufám, že i pro blaho našeho města. Takže prosím vás ještě jednou na zdraví na dar této budovy. Na zdraví. Ano, pánové, co vám tady? Pane kolego, ať vám tady nastavuje ta základní škola. Thank you.
Vyškovští policisté pátrají po ženě na přiložených fotografiích a žádají veřejnost o pomoc. Jedná se o osobu, která nám může poskytnout důležité informace k případu, který se stal koncem července na Masarykově náměstí ve Vyškově. Někdo se tam tehdy zmocnil zapomenuté finanční hotovosti v bankomatu. Jestliže tuto ženu poznáváte, sdělte nám prosím její totožnost. Ozvat se může i ona sama. Volejte linku 158 nebo se dostavte na nejbližší policejní služebnu. Děkujeme za spolupráci.